Dámy a pánové, já vás všechny srdečně zdravím. Já se přiznám, že jsem tady moc ráda, protože já mám s Avon pochodem dlouholeté zkušenosti. Byla jsem první ambasadorka v uvozovkách v Praze a jsem strašně ráda, že jsem na tom prvním pochodě tady u vás. A taky jsem první v abecedě, takže je to taková trojice věcí, kdy to je jakože poprvé. Doufám, že jste se se mnou a společně tady s celým týmem hezky prošli. Taky doufám, že příští ročník bude delší a že se nás tu sejde třeba ještě mnohem víc. A asi už nebudu mluvit a budu zpívat. Ta první píseň je z muzikálu, v mém případě jak jinak. Já mám moc ráda muzikály, vypadá to, že i muzikály mají rádi mě. A ten muzikál se jmenuje Noc na Karlštejně. Ta píseň krásně, lásko má já stůl. A asi se nic neděje, už jo. Mám spánek beze sní, mě včera jsem se zdál. I když dávno nejsem s ní, mě navštívil sám král. Řekl, lásko má, já stůňu, svoji píchu já. Thank you.